Ahoj, zdravím všichni sběratele, vítejte opět na kanále Absolute Card Collector. Dneska nás čeká dubnový Goldbray a Pox Upper Deck Honor Roll 2003-2004. Honor Roll 2003-2004. A boxík už tak jako vypadá jako retail. Celá ta série byla koncipovaná jako retail produkt, vycházely pouze tyhle boxy a pak ještě blaster boxy. A nicméně, je tam 24 balíčků po 5 kartách a měly by tam být 2 memorabilie. Kromě krásných řadovek nevypadají opravdu jak nějaký low-end produkt, ale ty řadovky se mi moc líbí. Jsou tam potom ještě subsety, ty bychom měli mít 2. Jsou limitovány, jejich názvy se skoro týkají nějaké školy, jsou tam Students of the Game, Class Reunion, Head of the Class a Freshman Class. Většinou se týkají nových hráčů, buď nováčků, nebo hráčů nováčků z předchozích let, jako třeba Hemský, Rick Nash a podobně, ale jsou tam i lepší hráči jako hvězdy. No a potom na memorabilích bychom měli mít jednoho nováčka, kde může být třeba Marc-André Fleury, a potom jednu Great A jersey, na které jsou sama dobrá jména, třeba Mario Lemieux, Martin Brodor, a těch jmen tam moc není, takže ta šance je veliká. A je tam šance i na větší hit, je jedna ku 480 a to může být buď triple jersey, kdy tam jsou velice zajímavé kombinace 3 hráčů na memorabily, nebo i podpis, a podpisy jsou limitované a na těch podpisech jsou Gordie Howe, Wayne Gretzky, Patrick Roy, Pavel Bure, a ty limity jsou nízké, buď do 10 kusů u těch lepších jmen, nebo myslím 24, a ta jména horší, nicméně všechna ta jména jsou super. Pokud by se podařil podpis, bylo by to skvělé a budeme si to otevřít ještě z boku, co Gold Break, což je Group Break pro Gold uživatele našeho webu, kdy každý měsíc vybereme jeden box a ten si rozlosujeme všechny týmy, co jsou v tom boxu, v tomhle případě 30, rozlosujeme mezi všechny Gold uživatele a pár šťastlivců si vytáhne svůj tým. Je to takový bonus pro naše uživatele, nepočítejte s tím, že když si pořídíte Gold účet, budete mít k tomu pokaždé Gold Break. Je to čím dál těžší to získat, ale můžu třeba časem brát lepší produkty, ale to si řekneme až na konci videa. Musím mrknout, co bude v téhle krabičce. Tak jdeme se na to mrknout. Já myslím, že jsem minulosti jednou tenhle box otvíral, už je to hodně dávno. Není to teda, když to vyšlo, ale kolem roku 2012 bych typoval. Právě ty řadovky byly o ně docela zájem. Tak jo. Otvírat na kameru. Snad se, kdyby spadla ta podpisovka, bylo by to perfektní. Mrkněte na ty řadovky, myslím si, že jsou právě super úplně. Tak tady Chris Pronger, Roberto Luongo, ty řadovky parádní. Kartonek ještě potištěný, Pavel Demitra, David Ebischer a Mark Denny. Myslím, že by to mohl slušet ještě nějaký insert nebo něco, ale zase ty dvě memušky na té době levnější produkt, ty dvě limitované karty, myslím, že byly fajn. Olaf Kelcik, Chris Drury, Jamie Storr v Caroline. Krásné kartonky. Opět David Ebischer a opět Mark Denny. Tak. Žigmund Pálfy, Alexej Kovalev, Patrik Lalím, kartonek, Aleksandr Frolov a první z našich 2 subsetů je Students of the Game, a tedy z mladých hráčů, a je to Marcel Hossa za Montreal Canadiens, limitace 124-999. Slušný, Marcel Hossa je fajn. Je to malinko bělejší na té hraně, ale není to nic hroznýho. Vypadá to v pohodě, jak je to tam tmavý, ta barva, tak to trošku jde víc vidět. Tak. Bill Guerin, Mike Comrie, Roman Čechmánek za Los Angeles, to si myslím, že je fajn. A další Los Angeles, Jason Ellison a Marian Gaborik, Students of the Game. Hezký, do
999. Takže dva slovenští hráči, taky naši slovenští uživatelé, doufám, že chytli nějaký z těchto týmů, myslím Montreal nebo Minnesota. A myslím, že pro nás velice zajímavá jména, takže jsme vypráskali Inter, tedy, že ty budou řadovky s čekáním na memorabilí. Doufám, kdyby se těch subsetů bylo více, ale myslím, že tam psáno jednak u 12 jako všechny, ne pouze jeden. A, takže Mario Lemieux, Nikolaj Chabibulin, Cartone, José Teodor, Scott Stevens a tentokrát Marian Hossa pro Otavu. David Legrand, Alexander Mogilny, další kartony, Patrick Marlow, Doug Wade a další slovenský hráč, Peter Bondra. Tak. Slovenští hráči teda zatím ovládají tenhle break. Dimitra, Bondra, Palfi, Hossa, Hedberg, Jirka Kovalčuk, byl vůbec nějaký Čech, myslím si, že ještě ne. Už je tady Roman Turek za Calgary, Sean Bark a Chris Osgood z dresu St. Louis. Tak. Ed Jovanovský, Danny Heatley, Joe Sakic, Danny Briere a Tyler Arnason. A doufám, že tam bude ten podpis. To by bylo super. Paul Carrier v Coloradu. John Leclerc. A je tam. Je tam Great A Jerseys. A je to opět slovenský hráč. Takže tento box měl putovat někde na Slovensko, protože to je super. A je to Miro Šatan s kapitánským C-čkem za Buffalo. Moc pěkná karta teda. To vypadá moc hezky. Je to teda stará klasika, když se podíváte. Ta karta je jako tenká a tady je pěkná boule vzadu. Ale jiná karta moc hezká. Miro Šatan, Great A Jerseys. No tak jeden. Slovenský box. Matt Sandin, Jean-Sébastien Giguère a Rick DiPietro. Co si tady malinko asi dal jinak kameru, taky mám trošičku nič, kdybych náhodou dával karty ze zvyku nějak nahoru. Nechce se mi to teďka stříhat nebo upravovat, když jde vlastně goldbreak. Takže Marty Turco, Tommy Salo a druhá jersey je Dean's List a je to Travis Moon z Chicago. Takže pro Chicago může to jméno je malinko slabší, ale je to z těch nováčků. Myslím si, že jména už jsme měli dobrá, tak tady dvoubarevná jersey pro Chicago a je to Travis Moon, který pak myslím, že velkou stopu zanechal Anaheim Ducks, kde působil sice ve čtvrté léně, ale třeba právě s Todem Marchantem byli důležitý na důležitý části týmu pro zisk Stanley Cupu 2007. Todd Marchant, Jay Bouwmeester a Manny Fernandez. Takže ty byly celkem na začátku, nevím si, nudit se asi nebudeme, ale možná se ty jména začnou opakovat a bude hodně bych z balíčku, kdyby tam bylo něco navíc, vůbec bych se nezlobil. Mike Johnson, Eddie Belfour a Jaromír Jágr pro Washington. Jako ty karty jsou fakt pěkný. Pěkné řadovky. Tady Mike Dunham a Vincent Demfus. Pierre-Marc Bouchard, Scott Gomez, Marc Messier, Tomáš Vokoun a Erik Lindros.
Myslím, že hodně z vás si aspoň doplní ty řadovky, že jich tolik nebylo. Právě jsem měl ještě ty svoje, ale tady takovýhle série, co nejsou tak často vidět, docela rychle zmizí na absolutu, tak nevím, jestli mi z toho ještě něco zůstalo. Jeremy Roenick, Todd Bertucci. Congratulations, you just pulled a very special saving card. Welcome to upper deck and select A cards. You could save up to... Jo, vyhrál jsem slovu. 50% nebo $15, nevím, jestli ještě to platí, aha. To je jediný otočený. Je zajímavý, že ještě na těch zadních stranách je něco. Tak uvidím, jestli z toho bude ještě něco platného. Myslím si, že spíš ne. Mike Morano, Ale Ženský, Saku Koivu. Že bychom radši vyhráli ten podpis. A vzhledem tomu, že už máme dvě memorabilie, tak si myslím, že máme splněno. Takže Samsonov, Kyle Calder a vyhráli jsme další slevu. 50%, aha, takže Vinny Lecavalier, Markus Nástup. A to je velice zajímavá karta, to je Felix Potven v dresu Bostonu a i masku má upravenou do stíle barev. Strávil tam, myslím, chvíličku. Všichni máte spojené s Torontem. Myslím, že ještě slušně chytal v LA. A pak nevím, jestli Islanders byl určitě. Gary, Mike Comrie, Roman Čechmanek podruhé. Jocelyn Thibault, tady Neš. Posunu řadovky. Joe Thornton, ten ještě nebyl. Ron Francis, Peter Forsberg, další kartony. Michael Peca a Jason Speca ještě s 39 začínal. Jako velký talent v Otavě. Opravdu veliký talent měl být. Na 19 až přišel, když svou krátkou štaci v Otavě měl Dominik Hašek. Tak Jason Speca přenechal 39. Tak. David Legrand, Alexander Mogilny, další. Steve Eiserman, Jason Ellison a Patrick Marleau. Henrik Zetterberg, Olaf Kelcik, další kartonek. Tady Martin Straka, taky velice zajímavá karta za LA v alternativním dresu. Keith Tkachuk a Owen Nolan. Chris Jury, Jamie Stopp, Dominik Hašek, taky padl pro Detroit. Karta Sergej Fedorov, Anaheimu a Jerome Iguina. Duplikáty vám samozřejmě náleží, pokud byste nám chtěli něco nechat. Dejte vám vědět, já musím dát dokupy, stejně tady visí nějaké goldbreaky, co si lidi nevyzvedli. Máme tam teda napsáno, že do 3 měsíců to propadává, ale úplně to nechci jako těm lidem brát, takže se ještě vypíše seznam toho, co tady je odložené. Nějaké balíčky ze soutěží, které si lidi nevyzvedli. A když se nepřihlásí, tak až potom si je necháme. Takže Ed Jovanovský, Danny Heatley, Joe Sakic, další oprdek, Doug Wade a Petr Bondra. No jak to můžete vidět, tak jako řadovky pěkný, já už se opakuju jména. Vlastně hity jsme vytáhli nějak v první třetině boxu. Tak je to malinko teďka bez náboje, si myslím, nevím, jestli přijde i vám. Ale, tak máme ještě hit. Je tam ještě jeden subset, tak jsem to dobře zakřiknul, ale jenom dobře pro nás. Takže, Marty Turco, Tommy Salo, kartonek, Denny Briere, Tyler Arnason a náš freshman class je asi obránce s 28 a je to Wade Brubank. Do
800, 788 800, Wade Brookbank, tak to není úplně jméno, které bychom chtěli, ale tam těch freshmenů jsou různá jména z roku 2003. No, tak ty subsety asi by měl být každý, nebo ti freshmeny a students of the game jsou oddělení, že máme tady další. Takže Oliakien, Marian Gáborík, stačí si trochu postižovat. Marcel Hossa na řadovce, Marty Brodor, ten ještě nebyl, si myslím, a další freshman class. Na obránce s šestkou, myslím si, že to bude z Pittsburghu, Ryan Whitney. Ne, je to Martin Štrbák. Tak to jsem si naběhl teďka, chtěl jsem zamachrovat, že vidím, že v Pittsburghu měl šestku Ryan Whitney, ale ten tam byl asi ještě později. Měl šestku, neměl devatenáctku. Teď jsem si naběhl úplně. Nicméně, tady Martin Štrbák, další slovenský hráč. To už snad není možný. Super, já myslím, že pro nás super do 800. Myslím si, že Štrbákový karty v NHL jsou docela ceněné, nebo žádané. Takže super pro nás. A jestli by tam byl ještě nějaký subset, už se do toho radši nebudu poušet, protože na krabičce mají napsáno 1-12 a mají ty subsety vypsány v závorce, ale je možné, že jsem to přehlídl a jeden je tam zvlášť. Takže tady Oliokinen, Marian Gáborík a paráda, třetí jersey, Matthew Lombardi. Takže ještě hit pro Calgary, to jsem vůbec nečekal. Tak super, měly být dvě, jsou tři, tak aspoň, že tak. Tak už jsem si chtěl stěžovat, že je to jenom plný řadovek a nakonec tam ještě vyskákali další tři hity. Kiskaček, Owen Nolan a Sergej Fyodorov. A poslední balíček tohoto boxu. Ukrývá Alexej Jašina, Daniela Alfredsona, Simon Gagné, myslím, že ani jeden z těchto hráčů nebyl na řadových kartách ještě. A teď to otočíme. Jeff Hackett a Evgeny Nabokov. No tak nakonec moc pěkný. Slovenský box. Celkem 4 hity jsou slovenští hráči. Nejlepší karta je asi tahle jersey Miro Šatana, ale měli jsme ještě další dvě překvapení, Travis Moon a Matthew Lombardi. A dvě Students of the Game parálky, oba slovenští hráči Hossa a Gáborík. A Martin Štrbák alias Ryan Whitney za Pittsburgh a jeden Wade Brookbank pro Vancouver. Takže gratulace všem, kterým se podařila pěkná karta, a myslím, že i ti ostatní, kterým se aspoň podařil tým, budou mít radost, těch řadovek jsou fakt pěkné. A i ty jména na nich jsou parádní, takže si o ně zase napište v transakcích, že to chcete poslat, nebo u nás můžete si 3 měsíce je odložit a až budete chtít poslat, až si vyberete něco u nás na webu, tak napište, kdybyste nic nevybrali ze 70 000 karet, tak napište taky, nějak se domluvíme, že byste uradili aspoň poštovné. Tak jo. Tak to byly Aperdeck on a Roll, dejte vidět, jak se vám líbily. Já už mám koupený box na měsíc květen a to je trošičku lepší box, právě jsem třeba ubral na těch on a Roll, i když je to kolem 2 500, tak to máme za dvojnásobnou cenu. Teďka tuhle raritku a to je a Aperdeck Holo GRFX. Jsou to moc krásné karty, podívejte se, jak ty karty vypadají, co se tam dá vytáhnout. A dáme si soutěžní otázku, kdy ještě soutěžíme o box UPG Hobby 2021-2022 a získat ji můžete za každou správnou odpověď pod videí v měsíci dubnu. A dnes se vás ptám, jaký tým byste chtěli chytnout v breaku této série. To je ode mě vše, já se na vás budu těšit u dalších videí, čeká nás nějaký šuptel a nějaké balíčky a nevím, jestli vám natočím i nějaké ty sety s nějakými bonusy, co jste mohli vidět na našich sociálních sítích. Mějte se fajn, ahoj.